Já vás všechny moc zdravím a přeji vám hezký večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Kamarádství, které je od dětství až do dospělosti, to je asi to nejlepší, co může člověka potkat. A samozřejmě se taky říká, že přátelství je mnohdy více než láska. Ovšem, člověk míní a život mění. A Dagmar napsala svůj příběh. Dagmar, já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak začneme u toho přátelství. Asi jo, přátelství je to nejdůležitější v životě, takhle jste to měla postavené i s Věrou a takhle to vlastně fungovalo celý život až doteď, když to řeknu nadneseně. Řekněte mi ty vaše životy, jak vzpomínáte na to přátelství, dá se vůbec vzpomínat na to hezký teda? Dá se vzpomínat i na to pošklivý samozřejmě, protože přátelství je i o tom, co spolu i ošklivýho prožijete, ale Věrka... My se s Věrkou známe v podstatě už od první třídy, kdy jsme spolu chodili do školy. A říkám, zažili jsme spolu to krásný, zažili jsme spolu i to smutný, i to ošklivý. Byla to opravdu, říkám záměrně, byla moje velice dobrá kamarádka do té doby, než se stalo to, co se stalo. To, co se stalo, to si řekneme za chvíli, to samozřejmě je ten důvod, proč jste tady. Ale když vezmu vaše dva životy a teď, když to fakt přenesu, protože dětství, to se nese samo, to člověk má rodiče a je o něj v uvozovkách postaráno a vlastně ty starosti, které jsou, nebo ty ošklivé věci je, že si kamarádky mezi sebou závidí nějakou maličkost nebo kluka nebo prostě něco takového, to k tomu prostě patří. Ale ty vaše životy se potom v dospělosti trošičku rozdělily. Teď nemyslím to přátelství, ale styl života. Vy jste vlastně měla a máte báječnou mámu a tátu. Je to tak, no. Já opravdu mám rodiče, kteří za mnou celý život stojí, protože já jsem v podstatě sama takzvaně smůla na chlapy, no. Tak samoživitelka. Možná jsem si taky jsem si sama svého štěstí strůjcem, ale z jednoho vztahu mám úžasnou dceru Marianu, která, jestli by se dalo říct, ještě jestli mě jako mámu vůbec bere, ale k tomu se taky asi dostaneme. Mm. Nicméně Věrka zase byla ten typ člověka, který zase to měl trošičku jinak nežli já, kdy ona v podstatě měla smůlu na to, že tu rodinu neměla. Když já jsem potřebovala pomoc, já jsem věděla, že prostě přijdu za mamkou, přijdu za taťkou, poprosím je o jakoukoliv pomoc, ať už finanční, materiální, jakoukoliv, tak prostě nikdy mi neukázali záda. A toho já si strašně moc cením a vážím. Vy jste popisovala takový hezký chvíle, který si vybavuju teďka v tom dopise, že maminka ta vždycky navařila, napekla, že jste si vždycky popovídali, bylo to fajn a když byla nějaká ta koruna k dobru, tak vám ji tak nějak počoupla. Když nebyla, tak alespoň napekla buchty. Hmm. A tatínek, s tím jste zase hrávala karty, takže to jsou ty věci, kdy táta moc nemluvil, ale přece jenom byl takový ten v uvozovkách parťák. Taťka byl parťák. Takový, no. Taťka ze mě spíš jakoby, on byl spíš na to hraní, mm-hmm. Na tu zábavu a mamka byla spíš na ty starosti taková, jasně. Zkrátka, vy jste měla v tom životě víc toho štěstí, když to přeženu, na rozdíl od Věrky, která o rodiče přišla poměrně brzy a musela se tím životem protloukat, tak říkajíc sama. To je pravda, Věruška to jednoduchý neměla. Co se týká mě, tak já opravdu jsem to zastání v té svojí rodině měla, kdežto Věrka ta byla na tom velice hůř nežli já, ale i tak jsme se snažili, protože jsme přeci jenom fakt byli velice dobrý, říkám zase byli velice dobrý kamarádky, dokázali jsme si alespoň takhle nějakým způsobem prostě víc vstříct. Já když jsem mohla, tak jsem pomohla samozřejmě taky, ale je to těžký tohleto všechno soudit, protože my jsme to měli v podstatě ještě takový jako stejný i tím, že obě dvě jsme zůstali jakoby v uvozovkách sami, bez toho chlapa. Samoživitelky. Tak.
Děruška, tý se taky narodila dcerka, mně se narodila dcerka, jo, takže to bylo takový všechno, jakoby, bylo to hezký, no. Trošku přes kopírák. Trošku přes kopírák. V některých ohledech. Ale upřímně řečeno, strašně moc mi Věrka teďko chybí, strašně moc mi chybí naše přátelství, protože se rozbilo někde, kde se rozbít asi nemělo. Já se přiznám, ať se v tom prostě tak nějak dloubám, jak se dloubám, tak si říkám, proč dvě dospělé ženy si nedokáží ty věci vysvětlit, podívat se sobě do očí, proč si nedokážou prostě nalít toho čistého vína, jak se říká, proč nehodí starosti za hlavu, ale naopak si je přidávají. A jak se to stane, že vlastně ty starosti a to rozbití toho vztahu mají na svědomí jejich děti? Lidi holky spolu taky vyrůstaly přece. Ono je to totiž tak, že jak říkám, já jsem to zastání v podstatě měla, jo, v té rodině a ve všem. A ta Věrka vlastně byla neustále sama. Teď už sama není, protože, jak už jsem se zmínila, obě dvě máme dcery. A moje dcera Mariana je teďko s Věrkou, protože nechci říct, jako, že by mi ji Věra ukradla, to ne, to bych zase byla na ní až moc jako zlá, jo, ale Věrka má dceru, která bydlí pomalu 200 kilometrů tamhle někde od ní. A mně prostě přijde, že mi tu holku tak jakoby vzala s tím, že tu svoji dceru má prostě tamhle někde daleko. Takovou náplast. Tak. A já se prostě přesto nedokážu přenést. Já teď se prostě cítím sama strašně já. Přitom ona tu dceru má, ale proč v podstatě s ní není, nebo proč si nehledá řešení mezi sama se svojí dcerou, nebo jo, proč nehledá vlastně jakoby řešení ona a její dcera, ale prostě hledá řešení já a moje dcera a prostě vmístila se do toho a já jsem v podstatě díky tomu jako o tu Marianu přišla. Víte, a teď jsem v podstatě jakoby v její kůži, teď já. Jste sama. Víte, že vám musím pokládat špatné otázky, které nechcete nikdy slyšet. Mariana je dospělá. Proč se rozhodla, že bude bydlet s Věrkou a opustí mámu? Ano, Mariana je dospělá, ale dospělá je pouze věkem. Dospělá je pouze věkem, protože školu si nedodělala, nevím, jakou má představu o životě a našla si zázemí u Věrky, protože Věrka jí tohleto všechno akceptuje. Jakože jí chápe víc. Jinými slovy, od vás Mariana utekla, protože jste nechtěla přistoupit na její plány do života? Neradmo se mi to poslouchá, ale je to tak. Jinými slovy, kdybyste přistoupila na to, že řeknete Marianě, tak nestuduj a dělej si se životem, co chceš, tak byste ji měla doma. Ano. Zkoušela jste se spojit s Věrou? Pobavit se o tom? Nebo jste se jenom naštvala? Víte co, já jsem takový povahy, že naštvala. Prostě ne. Vy tam prostě nezazvoníte. Vy to berete jako podraz. Já to beru od ní jako podraz. Vy jste si prostě myslela, že ona by měla poslat Marianu domů za mámu. Ano. Víte, budu přemýšlet teď nahlas. Tak, jak jsem přemýšlel doma, když jsem si četl ten váš dopis.
Na jedné straně rozumím tomu, že vznikne přátelství dvou dospělých žen, které logicky procházejí tím životem a dojdou do nějaké fáze. Ta fáze je teď. Potom ale souběžně s tím vyrůstají dvě malé holčičky, které se dostanou do té fáze dospělosti. A každá z nich si zařídí ten život po svém, protože mají nějaké zázemí. A přemýšlel jste někdy nad tím, že vlastně spolu s Věrou jste vytvořili u svých dcer pocit přátelské sounáležitosti, pomoci a že vlastně Mariana, kromě toho, že je vaší dcerou a že je trošku rebelkou, protože si chce uchopit život do svých rukou a nechce úplně poslouchat mámu, tak jako spousta dětí nechce poslouchat svý rodiče, má najednou na jedné straně oporu u své tety Věry, ale na druhou stranu jí není jedno, že teta Věra je smutná, protože ta Marianina, nejlepší kamarádka, Vendula, dcera Věrušky, je prostě 200 kilometrů pryč. Ono je to všechno těžký to pochopit možná, ono je to všechno takový, je to strašně zamotaný. Je to zamotaný... jako kdyby, ano, to slovo, kdyby. Kdyby to tak nebylo, tak by to bylo jinak. Ano. Ale je to tak, teď je to tak. Já, když to vezmu ještě zpětně, tak Mariana vyrůstala s Vendulkou, s dcerkou vlastně ano. Věrky, taky spolu nejlepší kamarádky a abych pravdu řekla, kladu si otázku taky, proč Vendulka v podstatě od té mámy odešla. Protože se zamilovala, protože má sama dítě, byť je hodně mladá, protože následovala svého muže. Ano, je to 200 kilometrů daleko, no tak. Asi by to bylo jiné, kdyby ho potkala tady 10 kilometrů někde vedle. Vy byste nešla za svojí láskou? Já jenom prostě nepochopím, proč v tuhle tu chvíli se musela Věra zachovat tak, že dceru má tamhle někde nějakých 200 kilometrů daleko, tak stáhne po té nejbližší a prostě veme dceru mě svojí, co by nejlepší kamarádce. Tak se jí na to zeptáme. Budete se divit, vy jste říkala, že nepřijde a Věra je tady. Já myslím, že to je dobře, že je tam. Jeruško, prosím. Na vás dobrý večer. Dobrý večer. Tak se posadte. Ahoj. Ty vaše oči by teďka nejraději propíchly, teda já jsem to viděl. Jste kamarádky nebo nejste kamarádky? Byli jsme kamarádky. Byli, bohužel. A proč říkáte obě dvě to byly? Jenom proto, že si neumíte o některých věcech popovídat, neumíte si je vysvětlit. Věro, než se vrátím do toho vašeho mládí a do té první třídy a tak dál, tak mi dovolte jednu otázku. Jak fungujete se svojí dcerou Vendulou, která je 200 kilometrů daleko, vy jste babičkou? Byla bych ráda, kdyby to fungovalo líp, samozřejmě. My jsme v kontaktu po telefonu. Ale bohužel nemáme možnosti, aby ona přijela za mnou, tolik možností, tolik času, aby přijela za mnou. Hmm. A natož já za ní. Hmm. Jasně. Je to moc daleko. Čas, peníze a tak dále. Spíš ten čas, ano. Hmm. Ten čas nás limituje. No, o čase já bych polemizoval, ale neznám vaše životy do takových detailů, abych si dovolil říct, že čas si člověk najde vždycky, když potřebuje. Nechybí vám to vaše přátelství? Ne, ano. Vidíte, a Dagmara je ta, která tady dneska sedí, která ten příběh napsala, která ho znovu otevřela, protože ho má v sobě nevyřešený a chtěla by ho vyřešit a byť vám nahlas vyčítá všechno to, co vám vyčítá, vy jste to celé slyšela, tak já nemůžu říct nic jiného, než svým způsobem, že má pravdu. Proč teta Věra nepošle Marianu domů? Já mám pocit, že Mariana se tam necítí dobře. U Dagmar. Pocit. Samozřejmě, každý máme rodinu, každý víme, jak ty svoje, nebo samozřejmě víme,
Nebo děláme všechno pro to, abychom ty naše děti vychovávali nejlíp, ale je potřeba si uvědomit, co dělám dobře a co nedělám dobře. Tak Mariana je prostě u mě z toho důvodu, že jí dobře není. Že jí dobře není, prostě, že tam to pochopení, nebo já nevím, Dášo, co tam, proč, ale já jí od sebe odhánět nebudu. Jinými slovy, mám to brát tak, že jste jí poskytla azyl, protože vás o to sama poprosila? Poprosila, já jsem spíš vycítila tu situaci, že se mi to nabídla. Aby neudělala hloupost a nešla někam jinam? Třeba, ano. Aby se nevzdálila úplně, aby a tím, a... že se známe. Tak aby... Mirko, a to ti nenapadlo, že mě tím ublížíš? Já jsem chtěla pomoct jí hlavně. Poskytnout jí to zázemí. A ty si myslíš, že já jsem jí pomoc nechtěla, když jsem chtěla, aby vystudovala školu? To neříkám. Aby prostě měla zázemí doma tak, jako jsem ho měla já, jak jsem v něm byla vychovaná já? Dášo, to neříkám, ale kdyby jí bylo doma dobře, tak nikdy někam nepůjde. Rozumíš tomu? Nebyla by to u mě. To bych nesměla Marianu za, když jsem její máma. Dášo, čistě taková hypotetická úvaha. Představte si, že by neexistovala Věra, že by Mariana nezůstala u Věry. Položila jste si otázku, kde by teď byla Mariana? Já si nemyslím, že... Otekla by někam od tebe dál ještě. My tady mluvíme o lásce Vendulky, že je 200 kilometrů daleko. Na druhé straně člověk může být 200 kilometrů daleko a vůbec nemusíte vědět, kde je, s kým je, proč tam je. Chápete to? Tady máš aspoň, víš, že je v dobrých rukou, že teď víš, jak já s těma dětma funguji, jak je mám ráda. Vendulku mám daleko. Ale není to tím, že bych se nahrazovala lásku od Mariany nebo lásku k Marianě. Jenomže ono to tak vypadá. No vypadá, ale... Ale já vám to taky neschvaluju. Úplně. Ono to tak může vypadat, že se vás teďka zastávám, ale já se vás vůbec nezastávám. Protože, a to si myslím teď vzájemně, dvě nejlepší kamarádky, které spolu kvůli vlastním dětem přestanou, nebo dítěti přestanou mluvit, aniž by to nějakým způsobem řešili, jenom se uzavřou do sebe, cítí křivdu a jsou naštvaný. Já se přiznám, že vás malinko podezírám, že Mariana je pro vás náplastí. Že prostě taky to, že najednou jste doma úplně sama, není to pravý ořechový a... Není to tak. Já sama být umím, jo, ale... Protože jste na to zvyklá z dětství. Jsem na to zvyklá. Ale je to o tom pochopení, je to o tom, že já vím, že Marianě je u mě dobře, že se tam cítí dobře. Nejsem ten člověk, který by jí diktoval. Teď se podívej, jak ty s ní zacházíš, jak ty musíš tohle, musíš tamhle to. To se přece ale protože já nedělá. Nechci, abych dopadla tak, jak jsi dopadla ty. Podívej se, Vendulka, ta je tamhle někde 200 kilometrů daleko, já nepotřebuju potom. Ale my ten kontakt máme spolu. Věru, ty moc osobní, dobře ale víš, jaká ta samota je. Ty to moc dobře víš. Vím, ale... Super. Ty máš teďko moji dceru a já mám teď co? Ale ty s ní můžeš být v kontaktu taky, s tou Marianou. Ona by musela chtít, ale... A vy? To je složitý. Kolikrát jste jí napsala zprávu, ať se vrátí domů, nebo ať se zastaví, že si o tom popovídáte? Ani jednou. Já si myslím, že jí to taky trápí, to Marianu. Jste jenom naštvaná. Jste naštvaná na Věru, jste naštvaná na svoji dceru, jste naštvaná sama na sebe. No. Já to tady říkám často, ale mluvit o někom a nemít ho tady, tak to je jako pro mě takový nefér. Já vím, že jste ji neviděla dlouho, ale vaše dcera je tady. Kéž bych vám mohl slíbit, že přijela vaše dcera 200 kilometrů, ale víte sama, jak je to s miminem. A vzdálenost je vzdálenost, povinnosti jsou povinnosti, peníze jsou peníze a čas je čas. Tak. Ale Mariana je tady. Záleží jenom na ní, jak se postaví k vám teď tváří tvář, jestli vám dá
tu správnou pusu, jestli vás obejme. Všechno je tady dovoleno. Nebo jestli bude jenom naštvaná. Já si ale myslím, že vás má ráda, že jí nejste jedno, jenom si nevěděla rady a necítila to pochopení. Mám jí pozvat? Mariánko. Dobrý večer. Ahoj, mami. Nebo se setkávat? Setkávat. Určitě setkávat. Proč? Odejít je lehký. Protože si člověk tak nějak vyčítá některé věci. Přesně tak. Mariánko, jste dospělá. Máte 18. Život před sebou. Na školu jste se vykašlala. Vykašlala, protože jsem chtěla začít cestovat. Chtěla jsem se vykašlat na školu a třeba časem postupně si ji dodělat. Uh-huh. A mamka ta to nepodporovala. Vy se divíte? No. Já teda, kdybych byl váš táta, tak vás taky tlačím trošku dodělat si školu a potom cestovat. No, takže tam je do toho tlačila, ať si tu školu udělám a vůbec mě nechtěla vyslechnout, nechtěla mě třeba víc vstříc. Takže to teta Věra, jo? Teta Věra, ano. Ta ne, že by mi všechno jako povolovala nebo dovolovala, ale vyslechla mě, třeba mi řekla, je to špatně, ale nezakázala mi nic. Řekla mi, ať si dělám po svým. Co děláte teď? Protože nechodíte do školy, ale necestujete. No, akorát zatím chodím na brigády, aby jsem si na to cestování vydělala. Super, takže se staráte sama o sebe. No, tak potom, až si vyděláte, tak začnete cestovat a potom tam potkáte třeba nějakýho prince svých snů, dáte se, budete rodit děti a budete na tom tak jako vendulka. Přemýšlela jste někdy o tom životě dospělých, že vlastně dospělí mají vždycky pocit, že ty jejich děti potřebují být opečovávány a že o ně mají ty maminky a tátové strach a že byť vy si postavíte hlavu, že všechno děláte správně, takže to taky na jedné straně může ty druhý bolet? To asi jo, já chápu, že to mámu muselo bolet. A věřím tomu, že chce pro mě to nejlepší. Ale já jsem si prostě postavila hlavu a chci to mít prostě po svým. Ale víte, co jste provedla? Že jste šla za tetou, nejlepší kamarádkou své maminky, a tak jste rozbila dlouholetý přátelství? Nad tím jsem vůbec neuvažovala a nechtěla jsem to. Dneska to tak je. Když mluvíte s tetou, o mámě. Jak mluvíte o mámě? No, moc ani nemluvíme. Občas si povídáme o tom, že by bylo dobrý, ale ona se tam, Mariana, prostě opravdu necítí tak dobře u té mamky. Tak proč mi to říkáte? Vy, já neříkám mi to ona. Necháváme tomu čas. Nebo je něco, co mi nechcete říct, nebo? Ne, o ničem nevím, co bych vám nechtěla říct. Jak teta mluví o mamince? Koulíte očima? Jak mluvíte o mamince?
O Dáše, o mamince Mariany. Já si myslím, že v Hezkém. V Hezkém. Já sama mám lidi ráda, i Dášu mám ráda, mě strašně mrzí, co se stalo. Napadlo vás někdy poslat Marianu zpátky domů? Ať si s mámou promluví? Nenapadlo. Já si myslím, že se na to musí přijít sama. Ale proč vás to nikdy nenapadlo? Nebo naopak? Napadlo mě to, samozřejmě, že mi to napadlo. Tak, ale nikdy se mi to nevnutila tak, aby to zase brala jako ten rozkaz. Jo. To dítě to musí prostě vidět. Jo, dobře, ale proč jste nešla vy naopak za Dášou a nesnažila jste se s ní skontaktovat a promluvit si s ní a vysvětlit tu situaci a říci, hele, já na ní naopak dám pozor. To jsou přesně ty krůčky. Dáša o tom nechtěla vůbec ani slyšet. Dáša o tom vůbec nechtěla ani slyšet. Byla chladná. Vůbec se mnou nekomunikovala, nechtěla o tom ani slyšet. Jak by bylo tobě? Já pro ty děti pochopení mám, Dášo. Dášo, já to teda otočím, promiňte, že vám skáču do řeči. Představte si, že by se to otočilo, že by za váma přišla Vendula. A kdyby s váma Věra nechtěla komunikovat, jak byste se cítila? Úplně jsem to otočil teďka. O 180 stupňů, prostě je to tak. Já nevím, Já to řeknu asi takhle, přeci jenom jsem vyrostla úplně v jiném prostředí, než vyrostla Věrka. Já tam od toho táty i té mamky mám strašně moc. Takovej ten, jakoby přeci jenom ten rodičovský put asi někde jinde, než má třeba Věrka, jo. Já bych se možná k tomu postavila trošičku, teď se bude Marianka na mě zlobit, rázněji. Určitě ne tak jako Věra, že prostě hele a pojď ke mně a hned chytnu okolo krku a prosím tě a ty budeš tady a tak, jo. Nevím, měla, no. Měla to zázemí hledat, mi řekni, kde to měla to zázemí hledat? Měla jít za nějakým klukem někam nebo úplně někam se zdálit od tebe? Kde měla to zázemí v ten moment hledat? No dobře, nebo bys byla radši, kdyby byla nešťastná doma? Tak samozřejmě, že ne, ale tak jako nezlob se na mě, nejlepší kamarádka prostě udělá, pojď, nech mámo. Počkej. Právě proto nejlepší kamarádka, za kterou zatím nemohla jít. Aby si to úplně takhle nevyčítala. Já jsem původně měla jít bydlet ke kamarádovi. A nikomu jsem nic neřekla, stejně bych tak či tak odešla. A teta Věra, tak mi to nabídla. Já si myslím, že se on nabídla mi to, že můžu bydlet u ní. Moc dobře víš, že u mě by byla v dobrých rukou, nebo u mě je v dobrých rukou, že přesně. Má všechno. Jde o ten čas jenom, o to uvědomění. Nic jiného, Dášo, nic jiného. Ne, já jsem po ne, ní chtěla, já jsem ti ji nevzala. Jako máma jsem po ní chtěla samozřejmě to nejlepší, jako chce vždycky máma po své dceři. Ano. Ale když to dítě s tím nesouhlasí, nebo připadá to by přijde doma, normálně, jako že nesouhlasí. Věro, tobě přijde normální to, že nesouhlasí holka s tím, že nebude chodit do školy jenom proto, že je dospělá? S tím jsem nikdy nesouhlasila. To pozor, s tím jsem nikdy nesouhlasila, že nechala školy. A to tě Marianka i potvrdí, že jsem jí to říkala. S tím jsem nikdy nesouhlasila. To je jediný, co bych jí vyčetla. Ale to pochopení, tu lásku a to zázemí u mě vždycky bude mít. Prosím tě, děláš, jako kdyby ze mě bylo kus studeného šutru. To netvrdím. Ale toho pochopení by tam bylo trošku potřeba. To si myslím, že... Víte, jsou dvě věci, které mám na jazyku. Samozřejmě budu souhlasit s váma. My rodiče vždycky chceme pro svoje děti to nejlepší. To tak prostě je. Na druhé straně je ale zase ta pravda, že spousta rodičů dává svůj otisk do svých dětí a chce po nich něco, co jsme sami nedokázali. A bereme mezi ty naše životy, mezi životy rodičů a dětí rovnítko. A ono už to tak... prostě není. Generačně je to úplně jinde, tak jako vy si rozumíte se svými rodiči, tak Mariana už má vaši maminku a tátu jako babičku a dědu. Ten vztah je jiný. Ten pohled na ten život, protože vyrůstala jenom s maminkou, je taky úplně jiný. A to, že se stala rebelkou, kdo z nás se netěšil na to, až mu bude 18. Mysleli jsme si, že jsme najednou dospělí a že máme život naservírovaný a ejhle, ono to bylo všechno úplně jinak. Jako já jsem vždycky pro Marianku chtěla to nejlepší, chci pro ní to nejlepší. No. A to je dobře. Tak. To, že neměla toho tátu, hold to osud takhle asi zřejmě chtěl, ale... No dobře, půjdeme o krůček dál.
koho sem pozveme jako čtvrtýho? Vaši maminku nebo vašeho tatínka? To si myslím, že asi by do tohohle příběhu moc nevnesli. Proč? Tak koho? Babičku nebo dědu, Mariano? Koho pozveme raději, babičku nebo dědu? Spíše babičku. Spíše babičku? Babička je chápající? To jo. Nehrajete karty s dědou tak jako maminka? S dědou maminka? Hrajeme karty. Hrajete karty, jo. Taky. Takže babičku. Tak my to uděláme trošku jinak. Vendulko, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, mamo. Ahoj. Kočku, mamo. Kočku. Tak se nám to povedlo. Super. No, máte tady i zeťáka, ten hlídá mimino. To jenom, abyste věděla, jsou tady přijel všichni. Taky. Přijel. Tak já jsem rád, Vendulo, že jste přijela. Já taky. Na druhé straně, to nebude úplně příjemný povídání, ale musím říct. Taky vás budu trošku trápit a deptat, jak to, že tak mladá nedodělala školu, vdala se, co? No, mimino. Jak se to stalo? Neplánovali jsme to vůbec, ale... Proč jste si našla kluka tak daleko? Byla jsem tam prostě na festivalu a jak jsem ho uviděla, tak to byla prostě láska. Tak bylo dítě, pohled, ano. Jo, rozumím. Nebudu detaily, ty nebudu vůbec pitvat. Já vím, že vy dvě, Mariana a Vendula, spolu máte dobrý vztah, vy jste spolu vlastně i v kontaktu. A já mám takový pocit, holky, malinko, že... Vendula je pro vás tak nějak motivací tím, že se škola nemusí dodělat a že ten život funguje i dál. Já vás to malinko podezírám, byť teda no. Se nechcete vdávat a nebudete rodit děti. Neplánuju teďka mít rodinu. Nevím, jestli beru jako příklad, ale vzdělání není všechno. No, ty vaše cesty jsou hodně podobné. Já vám budu trošku oponovat. Vzdělání znamená pro člověka hodně. Spíš bych řekl jinou věc, asi není důležitá přímo ta forma toho vzdělání, jestli vystudujete x vysokých škol, záleží spíš, co v tom životě chcete dělat, za čím jdete a v čem se zdokonalujete. To je asi to nejdůležitější. Přesto všechno si myslím, že maturita je dneska důležitá, je to součást života, ale budu pořád brát, že jste tady prohlásila, že si tu školu doděláte. Ano, chci si ji dodělat. To, jestli potom najdete jiný směr a budete chtít studovat vejšku nebo zjistíte, že pro vás není důležitá, to už je vaše rozhodnutí. Ale holky, víte, co je vlastně fajn? Teď říkám holky, já myslím všechny čtyři, protože u nás se to takhle v Brně říkává i dospělým. Holky, a vy jste v mé věkové skupině, takže si to můžu dovolit s dovolením. A když vezmu vaše dcery, tak jste maminkám zavařili trošku život. No, kapky. Víte to, jo? No, vyvednulo svý mámě, Mariana svý mamince a do toho to? Vaše maminka poskytla azyl. Jak vy se na to díváte, že bydlí Mariana s maminkou? Jako, myslím, že je to pro ně dobré. Pro mamku určitě je to lepší, protože není tam sama, aspoň v tom bytě a je tam s ní někdo a nevím. Myslím, že určitě je ráda, že tam není tak sama. Přemýšlela jste o tom, jak je tetě Dáši, která je doma sama? No, nad tím jsem moc nepřemýšlela upřímně. Člověka, když se to vlastně netýká, tak nad tím moc nepřemýšlí, no, co? To taky. No, za jak dlouho zase přijedete za mámou? No, je to trošku složitější s tím. Manžel taky pracuje často pořád. A hlavně ta dálka, ještě malá Viktorka taky. Hodně práce s ní je, takže nevím, no. Já doufám, že brzo. No tak, teďka ji tady máte a slíbili teda, že tady pár dnů zůstanou, tak snad to bude všechno fajn. Tak ale jsem šťastná. Mám na vás ale věru jednu zásadní otázku. Děkuju. Když jsou mladí s vnoučetem tady, kam se vejdou, když v pokoji vaší dcery je Mariana? A promiňte mi tu otázku.
Já bych byla strašně ráda, kdyby se to mezi Dášou a mezi Marianou urovnalo na tolik míru, že aby prostě byli spolu. Nicméně toho místa se tam vždycky najde dost pro všechny. Já si to tak myslím, že by to tak mohlo být. A byla bych moc ráda, kdybychom spolu prostě zase našli společnou cestu k sobě. A aby se to už všechno urovnalo, protože mi to přátelství chybí. Bylo to krásný, bylo to důvěrný, bylo to... A opravdu mi to chybí. Vy jste hlavně jedna pro druhou prostě vším? Chápete to? Vy jste spíš jak sestry, jak rodina. Já když jsem četla, já jsem to neřekl úmyslně, ty vaše řádky, tak... Když vy jste u toho plakala, tam je to takový rozpitý. Je to tak? Nebo se pletu? Spolu zažili strašně moc. Strašně moc jsme spolu zažili s Věrkou. Víte, jak vám sluší úsměv? Mě to strašně mrzí, mě to opravdu strašně mrzí. Nebyl v tom žádný záměr, nebyl v tom žádný špatný úmysl. Mariano, víte, že život a osud vaší maminky a vaší tety je ve vašich rukou? Vím. Jste si o tom povídala s mými kolegy tady v zákulisí a já si myslím, že jste nejen hezká, ale jste chytrá. A víte, že teď už to nebude o tom, že vám maminka bude něco vyčítat a že vám bude něco zakazovat, protože ta vaše započatá cesta tím, že jste nechala školy a chodíte vydělávat peníze, abyste měla na cestování, tak ta už začala. A to asi měnit nebudete. To měnit nebudu, ale chtěla bych změnit něco jiného. Co? Vezmeš mě zpátky k sobě, mami? Marianko, to víš, že vezmu. Děkuji. Barušku. Děkuji moc. Teď je to jako v pohádce. Teta Věro, mám si za všechno děkuju. Já děkuju tobě. To je hezký. Říkal jsem nejen hezká, ale taky chytrá. No, kdybych vzal tu pohádku, tak za devatero horami, devatero řekami je jedno království. Pak stejně zjistíte, že v tom království, až tam budete cestovat, tak... Že ten chleba je o dvou kůrkách a že všechno to zlato, co se třpití, není úplně tak, jak to vypadá v životě a že to nejcennější máte stejně doma. Mámu. Je to tak? Mámu. No, to bychom měli. Teď ještě ale jedna důležitá věc, Dášo. Ona vám opravdu za těch devatero řek a devatero kopců odejde. Ona si to musí vyzkoušet. Ona to v sobě cítí a na nás, na rodičích, je jenom popřát šťastnou cestu. A přát si, aby všechno klaplo na výbornou a aby se ten člověk zase vrátil k nám domů ve zdraví a možná se štěstím a možná taky s nějakou zkušeností. A možná taky s rozhodnutím, že dodělat tu školu je fakt důležitý a teprve potom se člověk postaví na vlastní nohy. Každá z vás, holky, jste si zvolila svůj život. Vám popřeju, ať vám roste prcek, ať manžel poslouchá, ať se tady nikdy s ním neobjevíte, že se budete rozvádět, že to má milenku nebo vy milence. Ať babičce děláte radosti tím, že budou přibývat další přírůstky. Jo, hodně štěstí. Ráda. Děkuji. Hodně štěstí, Vendlo. Hodně štěstí, Marianko. Děkuji. Užívejte si své rodiny. Děkuji. A vy si užívejte sami sebe, protože teď řeknu jednu hloupou věc, která je bohužel pravdivá. To slovo samoživitelky jsme tam moc nezdůrazňovali, ale vy jste fakt sami pro sebe. Dášo, hodně dobrého, hodně štěstí. Tak. Já vím, že my rodiče opravdu pro ty svoje děti se chceme rozdat a děláme to, co prostě dělat chceme a co dělat musíme, ale na druhé straně měli bychom jim nechat prostor pro jejich vlastní život, pro ten jejich vlastní rozhled. Jasně,
Možná někdo to udělá brzy, někdo to udělá trošku později, ale já si myslím, že na čase vůbec nezáleží. Důležitý je, že se naše děti budou vracet pořád za svojí mámou a za svým tátou. Mějte se hezky.